pěkná shoda okolností, člověče. Protože tohle je... Vítejte mimochodem, vítejte. Tohle je jedno z těch her, co mám vybraný už někdy od června. A teď jsem ji zapnul do toho menu. A připravuju se k nahrávání. A najednou koukám na ten malej podtext, jo, tady pod tím názvem. Založeno na stvoření od Trevora Hendersona. Slimy Swamp Ghost. Což je ten Tumblr blog, co jsem vám ukazoval v té hře s tou lodí, jak jsme byli na té děsivý lodi. Což je dobře, protože když jsme si ten Tumblr ukazovali, tak já jsem zrovna říkal, že bych rád v těch hororovkách nějaký kreativnější monstra. Tohle možná bude kratší záležitost. Nejsem si jistý, jestli to bude 10 minut, 15 minut. Takže když to bude kratší, mezi tím co já se protáhnu. Takže když to bude kratší, tak to uděláme tak, že třeba zejtříší nebo pozejtříší epizodu dáme nějakou dlouhou, jo? Ať se to vybalancuje, nebo třeba na víkend dáme něco dalšího. Ale tohle vypadalo zajímavě. Vím, že to vypadalo zajímavě, jo, nevím přesně proč, protože říkám, vybíral jsem to 3 měsíce zpátky nebo kolik. Takže věřím Tomíkovi z minulosti, že to vypadalo dost zajímavě na to, aby to tady do strašných října zahrnul. Takže pojďme to očíhnout. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, jo, co se stalo s těma videama včera a předevčírem a proč to teďka pokulhávalo, no tak já mám takovou jednoduchou odpověď. Upřímně by mě to taky zajímalo. Protože bavím se o Lost in Vivo, jo. Že ty videa nevyšly, kdy měly. Protože oni natočený byli, jo, v tom nebyl problém. Problém byl takhle, oni byli i na YouTube hozený, jo, v tom taky problém nebyl. Bože. Problém byl v tom, že... Problém byl v tom, že nebyli zveřejněny. A... Já bych právě býval byl přísahal, že jsem je nastavil na automatické zveřejnění a zejmě ne, jo. Takže každopádně obě ty videa za včerejšek, je předvčerejšek by teďka měl být vydaný, tak se na ně můžete jít mrknout. Jo no. Je to útržek z trička, vypadá jako, že tady byl nějaký zápas. To tady je stopy po boji. Tohle je přesně takový ten případ, že proč prostě nevypadnout, že jo, z toho lesa. To je jako, já se tady nechci pustit, jo, do žádného toho victim blamingu, ale to je takový ten případ, kde ten protagonista se za to může tak trošku sám. Další podivný škrábance. Tohle mimochodem bylo vydaný v rámci nějakého souboru her, který byly tematicky stylizovaný jako hry z PlayStation 1, jo, proto to vypadá tak, jak to vypadá. To občas ty indie stránky právě pořádají různý soutěže. Zdá se, že ty škrábance vedou sem nahoru. Ale jo no, myslím, že jedna věc, co by o hororu bodla, je definitivně víc kreativních monster. To muselo být někdy tyjo, to muselo být buď to minulý rok nebo předminulý rok, ale já jsem zmiňoval, že jeden z mých oblíbených příšeráků právě z toho asijského folkloru, který bývá dost originální, je jako i ten malý chlapík, takový ten Beto-Beto-san, jo. A spočívá to v tom, že to je právě taky monstrum. A když ho potkáte jakoby na ulici, jo, kde on chodí po noci, tak jediný, co musíte udělat, abyste vůči němu přežili, je jenom říct, až po vás Beto-Beto-san a pustíte ho a on kolem vás projde a dá se na svou cestu a všechno je v pořádku a nic se vám nestane. To mám vždycky rád, když existuje nějaká správná odpověď na tyhle situace. Baterka, jo. Musím se vrátit k nákladě, kuno to musíš, no chlape! Jo, tohle žeru. Jako aktuálně to nežeru, jo, protože tahle situace stojí poněkud za kulový. Ale tematicky to teda docela žeru. Bože. Jo. Tohle je něco jako ze Silent Hillu.
A to, že ještě vysílá, to, že přímo nevypadá jenom jako sirena, ale to, že přímo jako vysílá nějaký rozhlasy. Normálně. Je potěšením se tebou nechat vyděsit, kamaráde. O tom žádná. Jo no, já chci prostě zajímavější designy nepřátelů v hororovkách. Něco, kdy člověk se fakt musí pozastavit a říct si, cože? Ježiši Kriste! Tak ne no, tak žádný útěk nebude, dobře. Já to chápu. Hele, tohle bylo mnohem kratší, než jsem čekal, jo, takže dáme ještě něco. Ale tohle bylo krátký a sladký. Jo, takový malý experimentální projekt, ale proč ne? Vůbec s tím nemám problém. Už jenom koukám na to menu a už teďka ta hra vypadá jako totální pronásledovací šlichta, jo, ale jako to nemusí být nutně špatně. Dobře, vás na pohybovci, left click na interakci a CTRL na skrčovaci. OK, tak jo. Hustý remix. Víte co, já jsem o téhle hře neměl kecat. Protože tohle je jedna z těch her, co zapnete a už ji nechcete hrát. To je jedna z těch her, co zapnete a okamžitě ji chcete vypnout. Ježiši Krista! A fun. Co to je se zatracenýma karnevalskýma soutěžama? A zatraceným hororem, jak jsem říkal, měl to Silent Hill. Měl to Blair Witch, co jsme hráli úplně na začátku tohle strašiřína. A teďka to má i tahle zatracená hra. Podle mě absolutně nejgeniálnější, co by tahle hra mohla udělat je, že ta figurína, co tam očividně stojí, je očividně monstrum, by ve skutečnosti byla fakt jenom figurína. A že by vás pronásledovalo něco úplně jinýho. Bože. Jako tyhle hry jsou tak strašně levný, jo. To je takový strašný laciný styl hororu. A nejhorší je, že to prostě funguje. Sakra. Já si se toho dokážu pamatovat své jméno, to, že by se pamatoval nějaký kódy. OK, jdu otevřít dveře. Jedna věc, co jsem se naučil, je vždycky jako v těch horovkách jít proti proudu. Ne, to jako můžeš si trhnout, kamaráde. Ale možná mě moje zdání klame. Já jsem měl za to, že tam byla jenom jedna ta figurína. To je skvělý člověče, ty generický VHSka. No jako já bych taky nechtěl texturovat jeho tolik filmu, já se vůbec nedivím. Bože. Jako, kdyby se ty figuríny tady objevovaly další a další, jo, tak neříkám, že by to bylo nutně na škodu. Ale skutečně si myslím, že nejsilnější trik by byl právě
hráče donutit si myslet, že to bude ta figurína. A potom ho zmást úplně něčím jiným. Jako tohle na druhou stranu taky dobrý, jo. Kdyby jich potom přibylo tolik, že člověk nedokáže najednou sledovat všechny. To jako... taky nemusí být úplně k zahození. Ale strašně se mi líbí, že venku sněží. Protože myslím, že to takovýhle hře přidává docela hodně. Jo, protože já kolikrát říkám, že ti protagonisti nemají důvod být tam, kde jsou, že jo, v těch prokletých ďábel parácích. Ale ono i kolikrát, jo, když tu atmosféru venku děláte nepříjemnou, venku mimo ten děsibarák, tak ono kolikrát, jo, samozřejmě člověk by asi ven vyšel radši do toho deště a sněhu, než aby byl zavřený v tom horor baráku, jo. Ale... já chci úmyslně selhat, mimochodem. Ale... i tak, jo, je to aspoň něco málo, je to malý ždibíček, který je přidaný k tomu. Který je přidaný k tomu, proč člověk by třeba chtěl zůstat uvnitř, jo. Slyším ty čvachtavý zvuky tam. Mně by se strašně líbilo, kdyby existovala hororovka, která se odehrává během nějaký katastrofy, během třeba nějaký povodně. A vy jste nucený, jo. Vy jste nucený právě do nějakého toho baráku zalíst. Protože buď to zalezete do nějakého horor baráku, no a nebo se budete venku topit, že jo. Nebo během nějakého tornáda, během nějaký vechřice. Mimochodem to je skvělý, že už vás je 5, utěšuje mě to. Skutečně, bylo nás 5, myslím, že nebylo myšlený takhle, člověče. Jo, během nějakého tornáda musíte vlízt do sklepa a v tom sklepě bude nějaký monstrum. Něco, co vám dá tu incentivu. Abyste v tom děsibaráku byli. Jo, protože samozřejmě to neudělá úplně jednoduše, že jo, že na tom děsi místě je něco, co ten protagonista hledá. Třeba nějaký příbuzný, nějaký milovaný, že jo, to je úplně jedno. Bože! Jako jo, no. Jako musím říct, že není to úplně nejhorší koncept, jo, že máte několik výzev. A podle toho, kolik chci lžete, tak o tolik víc nepřátel tam bude, jako jo, proč ne, no. Okej, Lenny. Dáme si druhý kolo, Lenny, okej. Dáme si druhý kolo a tentokrát ti poslechnu na slovo. Jo, jako je to zajímavý koncept, jo, ale já pořád dokážu myslet akorát na to, proč by ten protagonista nevzal ten počítač a neprohodil oknem a nezdrh ven, jo. Protože já nutně neříkám, že někdo chce, takže minimálně bude jeden, no, tak jako tak. Ale já nutně neříkám, jo, že venku to je takhle příjemný v ten chladný zimní den. Ale tak jako buď to bude chladný zimní den, nebo bude to roztrhaný monstrama, že jo. To já myslím, že ona potom ta volba sama o sobě zase tak komplikovaná není. Tak jo, Lenny, tak pojď.
To je takový to... To je takový to bláto nebo louže. Ale občas skutečně to bláto je lepší než ta louže. Okay. We'll get the ball rolling with something easy. Something we've been able to do all night without having to think much. Ale pokud první výzva je neotevřít ty dveře. A druhá výzva byla jít do té místnosti. Tak teda doufám, že pak během té druhé výzvy ty dveře budou odemčený teda. Jo, jako to je dobrý. Já jsem tuhle hru odsuzoval, jako tak... Krsta. Jako takovou pitomost na začátku, ale ono to jako není špatný. Takovýhle koncepty, kde se vás to monstrum snaží něčím nahánět, protože předstírá, že nějaký křičící člověk, to je taky dobrý, no. Já nevím, jestli jste viděli takový ten film Annihilation, jo, to je taky strašná lovkrvtárna. Ale tam taky je právě jedno monstrum. Který... Je to jako medvěd, jo, je to jako mutovaný nějaký super medvěd. A ono právě taky jako jednu z jeho schopností dokáže vydávat zvuky těch jeho obětí. Takže ono někoho zabije. A pak začne vydávat, pak začne mluvit ten medvěd jako ta jeho oběť. A ti přeživší právě si myslejí, že jo, že našli toho ztraceného člověka, který je ve skutečnosti už dávno mrtvej. A jenom ho ten ďábel medvěd imituje, no. A taky by strašně pěkný, jako no. Ale ne. Ale ne. Ale ne. Protože... Jestli stejně pokaží ty výzvy jedne ten prvý přibude, jo. Ať už to člověk... Ať už to člověk udělá nebo ne, jo. Tak to je poněkud zlý. To je poněkud dobrý. Jenom myslím, že jsi to kudlo mohl nechat, kamaráde. Že bys tím vůbec ničemu neuškodil, ba naopak. Opět, to je takový protagonista, který ho vám nemůže být líto, protože... Proč prostě neodejdeš? Proč se prostě nenecháš tu kudlu? Tak jo. No, tohle bude těžký. Protože minule jsem se aspoň snažil, já jsem úmyslně selhal, ale aspoň jsem se snažil najít ty místa na ty VHSka, i tak jsem našel jenom jedno. Bože. OK. A tohle mě nedělej, kamaráde. Já jsem jako nikdy toho praštěnýho doktora, co putuje v té telefonní buce, neviděl, jo, ale já vím, která by je. No, jako pokud to znamená, že i... Přitom já vím, kamaráde, to není tak lehký. Jestli tohle znamená, že při tom předchozím pokusu tady putovalo nějaký monstrum, na který, sakra, na který já jsem jenom nenarazil, jo. Tak to je podle mě o to lepší. Protože, říkám, já strašně miluju, když se v hororovce děje něco děsivýho, ale vy o tom nevíte. A dozvíte se o tom až později. Protože ono to zní strašně divně, jo, já si to uvědomuju. Ale... To je stejně jako když jsme hráli toho Straydu z toho medánu.
A ten kurátor se tam během té hry objevoval, ale já jsem o tom vůbec neviděl, pač jsem slepý troglodyt. A dozvěděl jsem se to potom až po dohrání té hry, když jste mě to řekli. Tak to na mě mělo mnohem větší dopad, než kdybych si to všiml sám. To, že jsem věděl, že tam celou dobu bylo něco, čeho já jsem se nevšiml. Což je poněkud takový ironický, že jo, protože to znamená, že když minete čas obsahu, tak z toho obsahu máte potom větší požitek, než kdybyste to jako prožili. Bože! Jo, tak tohle vůbec není hrozivý. Aha. Jako říkám, jo, pořád bych byl radši, kdyby ty figuríny byly jenom velký zmatení, ale nemůžu říct, že nejsou děsivý, člověče. Děsivě zelený. Jo, no, ale myslím, že takováhle hra právě potřebuje ten element, co má takovýto SCPčko, kde musíte mrkat. Protože jak nemusíte mrkat, ale můžete stát jenom... Můžete stát jenom v tom rohu, no, tak se to dá docela občurat. Ale já nevím, jestli se pořád hejbou nebo ne. Lenny, ty jsi docela ukecanej, co? Ale jsem myslel, že já nikdy nezavřu tu klapačku. But your new host will be just as pleasant, just as show-stopping, and if their actions tonight are any indication, jo, no. Ale když jsem mluvil o tom, jak bych v těch hororovkách chtěl, aby vás někdy nahánělo více jak jedno monstrum, jo, tak beru to zpátky. Není to vůbec příjemný. Já jsem myslel třeba dvě monstra, jo, ne devět. Tak jo, člověče, jsem nový Lenny. Ty tyhle masky vždycky tak děsily, já nesnesu mít něco takhle na obličeji, já to nesnáším. OK. Ale víte co, nesu tě knihu podle obalu, protože tohle bylo zajímavější, než jsem čekal. Jo, říkám, krátký, ale jako neurazí to, no. Vážení, děkuju za pozornost, mějte se pěkně.